Teď má Jan Zika další přehled zpráv. Hezké dopoledne. Dobré dopoledne u zpráv. Kvůli kauze Opencard se znovu schází sněmovní vyšetřovací komise. Členové by se měli seznámit se spisy a trestním oznámením. Cílem vyšetřování je objasnit postup policistů a státních zástupců v celé kauze. Harmonogram je jasný. Od počátku chceme seznámit celou věcí. Jak vzniklo trestní oznámení, proč vzniklo, jak vůbec ta kauza Opencard se dostala tady do Prahy, co to je vůbec Opencard a jak to funguje, kdo na tom pomáhal. Já jsem navrhoval, aby jsme pozvali pana radního Blaška, aby objasnil, proč zadával audit, aby jsme se obrátili i na společnost IT Kearney, aby odprezentovala audit a jeho výsledky. Angela Merkelová a Barack Obama znovu vyzývají Rusko ke stažení jednotek od ukrajinských hranic. Americký prezident to řekl po telefonátu s kancléřkou. Obama taky varoval Evropu před další eskalací konfliktu, na kterou chce reagovat znovu sankcemi vůči Moskvě. Rusko zase hrozí Ukrajině zastavením dodávek plynu. Podle prezidenta Putina by to mohlo mít důsledky i pro Evropu. Věříme, že je klíčové okamžitě uskutečnit konzultace na úrovni ministrů hospodářství, financí a energetiky, aby se stabilizovala ukrajinská ekonomika a zajistili dodávky ruského plynu podle smluvních závazků. Dohodu o spolupráci v boji proti daňovým únikům podepíšou ministři financí a vnitra Andrej Babiš a Milan Chovanec. Formálně tak odstartují projekt Kobra. Podle serveru aktuálně.cz dokument mimo jiné stanovuje pravidla výměny informací mezi oběma rezorty. Předseda Evropského parlamentu Martin Schulz navštíví Terezín. Společně s premiérem Bohuslavem Sobotkou si prohlédne muzeum Geta. Jednat bude i o založení Evropského institutu holokaustu. V Indii vrcholí parlamentní volby. O budoucnosti země rozhoduje 814 milionů voličů. Na severu země hlasování provázejí násilnosti. V boji o post premiéra proti sobě stojí dva kandidáti. Hlavními tématy jejich kampaně byly hospodářské problémy, korupce a nezaměstnanost. Výsledky voleb by měly být známé v půlce května. Viděl jsem asi 12 členů mé strany, jak krvácejí. Měli oblečení od krve a pak se začalo střílet. Vzduchem létaly taky kameny. Kontrola úplně selhala. Dostal jsem také informace, že v některých místnostech se lidé zmocnili volebních zástěn a obsadili hlasovací místa. Na 11. dubna připadá Světový den Parkinsonovy choroby. Tímto neurologickým onemocněním v Česku trpí přes 20 000 lidí. Choroba se projevuje hlavně pohybovými problémy, třeba třesem rukou nebo svalovou ztuhlostí. Nemoc ale často doprovázejí i psychické potíže. Podle odborných studií má až 90% pacientů deprese. Může vyskytnout celá řada dalších komplikací souvisejících s léčbou. Polékové psychotické stavy, kdy se mohou objevit halucinace, derealizace, porucha kontroly impulzu, kdy může dojít až ke gamblerství, hypersexualitě a také něco, co připodobňujeme k závislosti, jako je dopamin dysregulační syndrom. Se po půl desáté vázeme přehledu zahraničního tisku. Tak a začínáme v řeckém deníku Katimerini. Ano, děkuju. Jestli se to podaří. A dnes budeme sledovat návštěvu Angely Merkelové v Řecku. Tam začneme právě i přehled zahraničního tisku, protože i tady řecký deník se tomu věnuje. Zaměřil se na čtvrteční
Prodej 5letých státních dluhopisů, provázela ho velká poptávka a 90% zájemců bylo ze zahraničí. Atény vydali naposledy dluhopisy s delší dobou splatnosti před 4 lety a takový úspěch vláda nečekala. Podle tamního premiéra Samarase to je známka toho, že investoři Řecku věří a že země kráčí správným směrem k takovému vyproštění se z krize. Podíváme se i do vesmíru, konkrétně Rasijská gazeta píše nebo nabízí rozhovor s kosmonautem Olegem Chotovem, který se právě vrátil z mezinárodní vesmírné stanice. Zkušený ruský pilot narozený v krymském Simferopolu ujišťuje, že pozemní hádky ve vesmíru nehrají žádnou roli. Mezinárodní tým kosmonautů sice zprávy sleduje, politické diskuze ale nepřipouští, mohly by ohrozit bezpečnost celé mise, ujišťuje Chotov. Proto doufá, že se pozemské šarvátky nedotknou ani financování mezinárodní vesmírné spolupráce. Byl by to zločin, tvrdí kosmonaut na stránkách Rasijskou gazety. A dodává, že za roky spolupráce se Rusové a Američané od sebe mnohému naučili. Se španělským deníkem La Vanguardia se podíváme i do Venezuely. Tamní vláda jednala s opozicí v přímém televizním přenosu o uklidnění situace v zemi. Nepokoje si za poslední 2 měsíce vyžádali na 40 obětí. Prostředníky setkání byli vyslanci Vatikánu a ministři zahraničí Brazílie, Kolumbie a Ekvádoru. Televizní debaty, tak to nazval prezident Nicolás Maduro, se ale nezúčastnili všichni představitelé opozice. Nejradikálnější křídlo setkání bojkotovalo. Venezuelská opozice za jeden provaz netáhne, glosuje španělská La Vanguardia. No a ještě francouzský Le Monde, ten nabízí pohled na předvolební kampaň v Alžírsku, kterého se arabské jaro moc nedotklo. Zemi čekají 17. dubna prezidentské volby. Současný 77-letý prezident Abdelaziz Bouteflika kandiduje už po čtvrté. Před rokem prodělal prezident Moskovu mrtvici a mnozí Alžířani tvrdí, že není schopný dál vládnout. Bouří se hlavně mladí voliči, konkrétně na internetu. Opozice už stáhla některé své kandidáty. Je přesvědčená, že prezidentův autoritativní režim zařídí, aby se Bouteflika znovu stal prezidentem. Další výběr ze zahraničního tisku tady bude zítra. Hezký den. Svatopetrského stolce se právě ujal nový papež. V této vesnici strávil